Ale k určitým jistým věcem, a to je znojemské setkání. Historicky první setkání dvojčat a vícerčat ve Znojmě proběhlo včera v odpoledních hodinách v mateřském centru Maceška. I přes nepřízeň počasí jich nakonec dorazilo 10. Nejmenším nebyl ještě ani půl rok, nejstarší už byli dospělí. Všichni se shodli, že nešlo o setkání poslední, ale naopak založili klub, který už za několik měsíců pozve i další. Mezi dvojčaty včera nechyběla ani Anna Černá. Vy jste zřejmě asi rodiče těch nejmenších dvojčátek, které tady jsou. Prozraďte mi jména těch vašich broučků. Takže to je Tomášek a Martinek. Jak jsou staří? Budou mít půl roku teď. Když máte dvě velké slečny, co říkáte tomu nápadu scházet se? Co by rodiče dvojčat i s těmi dvojčaty? Tak určitě je to dobrý nápad, že jo. Můžeme si vyměnit názory, já nevím, nějaké hry pro děti. Představíte mi ty vaše slečny? Ano, určitě. Oni se představí sami. Klaudinka, Sofinka. A děvčata, řeknete mi, kolik už je vám roku? Tak. Znamená, že už jsi prvňačka, anebo teprve do školy půjdeš? Teprve do školy půjdu. Jmenuji se Zuzana Lámačová. Vy jste dostala takový nápad setkat se s maminkami, kterým se narodili dvojčátka a vícerčátka. Ten nápad se zrodil kdy a kde? Ten nápad se zrodil z toho důvodu, že jezdíme na sraz do Boskovic, na celorepublikový sraz dvojčat a vícerčat. A tak jsem si říkala, nikdo to tady v okrese okolí nemá ve Znojmě, takže prostě bych ten klub chtěla mít já třeba. Nápad je to hezky, jaké to je mít děti, které se vám narodí dvě naraz, to je asi dvojí porce práce, je to tak? Je to náročný, obzvláště půl roku, kojení, přebalování a i to financování. No bylo to těžké, ale mám oporu v rodičích, takže... Předpokládám, že přesně o tom by mělo být i to setkání, kdy se jako maminky budete povídat o tom, jaké je to sice nádherné mít hnedka dvě děti naraz, ale co to všechno dá za práci. Co byste chtěla, aby se v tom klubu všechno pak dělo? V klubu dvojčat a vícerčat bych si přála, pokud by teda rodiče přijeli a jako měli zájem se stýkat pravidelně, jestli by měli zájem pediatra, výlety a takové ty věci, společné akce pořádat pro ty dvojčata a vícerčata, no. Vaši dvojčátka se jmenují Jaromír a Zuzanka. Myslíte si, že by byli ochotní si se mnou popovídat? Já jsem Zuzanka. Zuzanko, a prozradíš mi, kolik je ti roku? 7. A to už chodíš do první třídy. Co máš na bráchovi nejradši? Že Jara si furt se mnou hraje. Právě jsme na místě, kterému se říká Rodinné centrum Maceška, které právě otvírá dveře takovýmto iniciativám. A v podstatě to je úplně poprvé, co by tedy na vaší půdě se měly sejít maminky dvojčat a vícerčat. No je to vlastně poprvé, no. Co za těch 11 let si myslíte, že se vám tady daří nejvíc? Asi, že ještě existujeme. Tak na co jste tady nejvíc pyšní, hrdí? Že pořád jsou aktivní maminky, kteří chodí, protože vlastně my to máme založený na aktivitě těch maminek. My to nemáme založený, že by tady někdo prostě organizoval činnost pro maminku, oni se organizují sami.
Český rozhlas